to fakt paráda. Jo! Ty varoštěp! Nemůžem být vo všetko nejlepší. Právě jsem skočila bungee jumping a bylo to neskutečný. Nejlepší je samozřejmě skočit pozadu, když nic nevidíte. Instruktoři byli fakt jako hodní. Nejlepší a nejhorší zážitek v mém životě. Krásný zážitek. Nechte si poradit, ten neopren se fakt hodí, když není úplně teplo. Normálně tam pozor, loď viděl, nabili jsme, bum bum, stačil.